se povedlo to na hlavě, to jsem nečekal, jsi skvělá a teď jdeme na trik číslo dvě, prosím tě, nebo můžu říkat, jak se jmenujete? Martin, můžu říkat? Tak prosím, jak vezmeš tu stránku plastikovou žery, tak to krásně otočíš na balču. Neboj se úplně nic, my tím věříme, já taky, ale přesto si udělám, protože bojí se trošku. Určitě, jdu na zdravém místě, počkej do toho, já si na tak cyklový kvám. A pojďme to otočíte na jednou, na tři, tři, dva, jedna, zda. Čudice, když jsme ho viděli, když ani se to nedozvěděl, a teď už jsem těšil, že jste udělal. Ale udělal to skvěle, začneme vodami, jakož jste to oba dva zvládli, pojďte půl na půl, na X, tak jdeme na to. Na X, čtvrtné na půl, na půl, půl, půl na půl. Tak to tak asi trošičku. Na půl. No a teď je, můžete zatleskat obě hlavy, oba na svůj. Já si tím mám vlastně, tak díky. Kape, taky, díky vám. Já vám děkuji úplně ještě úplně všechno, teď vás zvu na druhou část holandské show. To je krátká úvod show. Bohužel dneska mám zatrhnutou hodinovou show, tak to nebudu dramatizovat. Možná, když budete skrýt, tak něco ještě by se nadělo. Jdeme na to. Chcete vidět ještě tu krátkou druhou část? Ahoj! Tak přátelé, jste neuvěřitelní a proto poprosím o stavbu číslo dvě a ještě jeden zatekaný. A pak už mám za chvilku zvuku do předsvání a rovné koktejly za svám keče. Tak pojďme na to.
Jenom zbavte se.